Ahoj lidi, jmenuji se Zvědáči Vina, dneska mám narozeniny, se 15 let, takže jdeme na to. No, co to je? Je nové oblečení? A kde je ostatní dárek? Tak to máme narozeniny, a potom dostaneš Ježíškovi zase. Je takhle. No, no tak. Je to krá, ukáž, co to je. Bože, no tak je, než já to otevřu, vidíš to? A to bylo jutrinová ko... No to teda... No tak to si jdeme rozbalit. Jaký bože. Ježiš, má se mi urval. Co to je? Ne, to je me... Počkej, co to je ovace? Nebo to si... Co to je? Ty malé. Já jsem ji otevřel. Co to je? Počkej. To je moje. No tak neotvírej, ale to nechej. Já se na to chci podívat. Nedohaduj se. To mě nebuď drzy. Nejsem. Já jsem upřímný. Takže, ooo. Oh. No krásné. No trošku to vypadá, jak malé. Děkuju za zhodnotí videa. Moje se nastavili to narození. Pokud se vám bylo video, dávejte lajky. Tady vidíte peníček, který jsem dostal na tom vystoupení. Vánoční vystoupení 2023, tedy video. Takže mějte se to hezky a u dalšího videa. Čau.